Představujeme vám hotelový komplex Club Turtaş. Nachází se v srdci turecké riviéry v oblíbeném letovisku Konakli. Po zhruba tříhodinovém letu vás luxusní klimatizovaný autobus za 1¾ hodiny doveze do vysněného místa vaší dovolené. Příjemný rodinný hotelový komplex si vás jistě získá výhodnou polohou, krásou nekonečného moře, zelení své stinné zahrady i osvěžující vodou svých modravých bazénů. Nadchne vás též pestrou nabídkou nevšedních kulinářských zážitků i komplexností poskytovaných služeb. Možná právě z těchto důvodů zlákal i režiséra Zdeňka Trošku k natáčení scén do filmu Babovřesky 3. Věčně tepajícím srdcem hotelového komplexu je jeho recepce, umístěná v útulně řešeném lobby. Tyrkysová mozaika hotelových bazénů tvoří spolu se skluzavkami a tobogány báječný vodní svět. Navržen je pro osvěžení, sportovní vyžití i pro radost, stačí se jen sklouznout. Dostatečně velké bazény uspokojí plavce všech úrovní i generací. V jejich okolí naleznete bar i lehátka a slunečníky, pod nimiž se tak krásně odpočívá. Stejně jako ve stínu pečlivě udržované zahrady. Nově zrekonstruované, útulně zařízené klimatizované pokoje jsou vybaveny vším, co k příjemnému pobytu patří. Dostatkem prostoru, pohodlným vkusným nábytkem, moderní elektronikou, balkonem či terasou i kompletním hygienickým zázemím. Vlastní rozlehlá hotelová pláž se vás určitě získá nádherně čistou vodou i pozvolným vstupem do ní. Využít můžete i speciálního mola, ze kterého se ponoříte přímo do hloubky. Užijete si tu zářící slunce i dostatek stínu, když po něm zatoužíte. K dispozici je dost lehátek pro ty, kdo chtějí odpočívat, i bohatá nabídka nejen vodní sportů pro všechny, kteří chtějí být aktivní. Možností aktivního odpočinku je v hotelu skutečně dost, stačí si jen vybrat. Nechybí tu ani populární dětský krokoklub. Vaše děti si v něm užijí spoustu zábavy a legrace pod vedením zkušených česky mluvících animátorů a vy budete moci konečně v klidu odpočívat. Nebo se také bavit při akcích či animačních programech známého Blue klubu. Věřte, že Blue klub a Krokoklub jsou zárukou spokojeného úsměvu celé rodiny. Stravování v hotelovém komplexu Club Turtaş je zajištěno formou all-inclusive. Týmy zkušených kuchařů specialistů zde pečlivě připravují typické pochoutky turecké i mezinárodní kuchyně, samozřejmě vždy z čerstvých, kvalitních surovin ve výběru a množství, které uspokojí každého strávníka. Z pestré a lákavě naaranžované nabídky různých druhů masa, ryb i zeleniny si určitě vyberete i vy. A že se rádi necháte zlákat ještě na něco sladkého? Žádný problém. Z množství sladkostí, ovoce i sýrů doslova oči přecházejí. V hotelu Club Turtaş vás čekají opravdu nevšední kulinářské zážitky, na které budete ještě dlouho s chutí vzpomínat. Tento moderní hotel je připraven splnit vám během dovolené skutečně každé přání. Svědčí o tom i široká paleta doplňkových služeb, butiků a podobně. A existuje-li důvod, proč toto navýsost příjemné prostředí alespoň na chvíli opustit, pak je to výlet do Alanie. Uvidíte, jak romanticky na vás zapůsobí procházky starodávným přístavem pod pevností či výlet pirátskou lodí.